Takovýto pohled na zasněžené Krkonoše si moc fotbalisté pražské Slávie neužijí. Denní dřina začíná totiž v tělocvičně pro dobré běžkaře v bílé stopě. Odmala jsem na horách a vyhovuje mi to a jezdím na tom rád. Dneska byl trošku mokřejší sníh než včera, takže tady jsme namazali a když jsme jeli na místečka, jak jsme měli zastavit a skoro všichni to přemazávali, protože to každým kouzalo. Běžky dnes dělali hodně problémů Danielu Pudilovi, který rychle spěchal na oběd a na další fázi denního programu. Většinou máme halu, tam různá náplň a potom hned následuje pilates, power yoga a kompenzační cvičení. Z posil na soustředění není nemocný útočník Jan Blažek. Zatímco přestup Jaroslava Černého z Českých Budějovice ještě dojednává, kouč Jarolím odtajnil další jméno. Slávia chce Jana Rajnocha z Mladé Boleslavy. Ten zájem je oboustranný, takže jako kdyby se to podařilo, tak si myslím, že bychom byli hodně spokojeni. Zasněženou romanci vymění slávisté za